tímto videem se nesmíte řídit. Jsou to pouze falešné závěry toho, jak to ve škole nemá vypadat. Měli jsme na výběr z 10 možností. Nejvíce nás zaujala téma záškoláctví. A my se podíváme. Dáváme. No, ještě máme čas. Mám odpadla hodina. To máme umluvený, ne? Vy neznáte školní řád? No, známe, ale tak dokouříme v klidu a... Ne, chytněte to, jdeme do školy a uděláme to nějaký kázeňský postih. Máš nějaký kázeňský postih? No, podmínku mám, no. Podmínku. Takže to je padák a u tebe? To já mám taky podmínku, no. No, pánové, tak tím se skončili. No, nevím. No, to já teda. Jo, takže tím ze cigarety a pojďte se. No, my to dokouříme, ne? To dokouříme, ne? Koše, pojď. Ne, to zapíšeme, jdeme na třídní učiteli, jo? Ve třeťáku takhle se vyšlo. Pojďte dál, pánové. Takže Timko a Sajina, třída K4A. Ano. Třídní učitelka teda paní Vojtěchová. Takže já budu paní třídní vypovolat. Ano. Dobrý den, paní Vojtěchová je tam? No ahoj, Jižko. Prosím tě, viděl jsem tvoje dva žáky, Timka a Sajinu. O malé přestávce byli před školou a kouřili. Oba dva jsou podmínce. No, karty chceš. No, takže prosím tě, přijďku a podklady pro vyloučení. Já se s nimi nebudu pořád mazit. To je pořád dokola. Dobře, tak jo, ahoj. Tiše. Ty vole, já nevím. Vole, a už tady na to seru, fakt, ty vole, už je to tady nebaví. Kam jdeš? Kam bych si šel, domů. Ale nevím jak vy, jo. Ale já to tady dneska balím, jo. Prudíko, kam se chystáš? Domů, kam bych asi šel? Jak domů? No domů, nechci už tady beru, mě to tu nebaví. Nějakou omluvenku, že odcházíš, nebo mám zavolat rodičů? Jo, zavolejte a pozdravujte, naschledanou. No, nazdar. To nemyslíš vážně? No to tak. Takhle. Já nevím. Ten taky, vole. Tak se nevyšší. Ale já jsem to vůbec. Já nemám dostat. Pravěky se chystají kam zase. Já jsem zapomněla na omluvenku, no. Já strašně úplně to více. Já musím jenom nevědět, že změnit nějaké jinou školu teda? Ne. Počkejte, tady je to úplně super, já to můžu. Ale víte co, tak to tady šlo. Já si můžu to počkat, ne? Tak čau.
Já mám takový pocit, že tady to učit sama za chvíli, ne? Tak já vám pomůžeš mi, Hajna. Šikovná. Takže zrovna já zůstala. Už si tamhle pánové se začnou věnovat hodině a nebudou si číst noviny, že jo? Papa l'americano. Papa l'americano. Dobře jsme to uhráli, no. Tak ty vole, Jak myslíš? ale jak tomu věřila. Musíme domů, vole. Hej, co chceme bohem? Co budeme dělat teda? Půjdeme na ten hotel? Tam je zima. Ale teď Jak musíme zima? odstavit Jdem na hotel. na bedny. Jak včera mi travula. Ale jako, to máš, vole. trochu pozdě, ne, do té školy. Jdem na hotel. Ale nevím, řešíme to asi stejně tak jako ty, vole. Takže nevím. Jdem? Jdeme Ale každopádně jdeme na hotel. Jo, no. Já vás budu pěkný, jo? Tak na Janču. Na záškolářství. Na záškolářství. Takhle se chodí do školy. Všechno nejlepší. Jo. Všechno nejlepší vám. Jo, kdo mě tam rozděláme úplně, tak ti 5 km rozděláme, tam budu víc otistího za uchem. Ty rovej zítra ty jako přinesou mluvenku, ty vole. To má nám vyhodil, vole. To musíme extra nahodit. Ale já jsem řekla, To má nám vykopal, vole. Oni ho vykopli ze školy, ne, blázno. Já sám mají hodili, ne? Oni ho blázno vykopli, vole. Za to vyhákování nás vyhodí. Jak se tam kouřili, ne? On teďka vyhodí nás zbytek, vole, že jsme tady všichni podmínkách. Já potřebuji ty špici, že jo? Teďka přijde jenom Vojtěchová sem, co to tady je, ty? Ne, ty vidíš krásně na To by se taky nechtělo, Vojteška, ne?